Čusem ze Šivrinka a Šivrinku zase z dalšího Death Strandingu a dneska lidi konečně tady teda dáme tu objednávku z minula ještě jako jo, ale ono vlastně šlo o to, že my jsme museli nejdříve dojet do tábora mesku, tam to ukrát a pak to dovést sem. Mám 6 z 6, parádička, úplně to dá nejvíc na easy. Tady to máme a rovnou mi to tady necháme. We should have kept a closer eye on them in the first place. Let's check the cargo. Great. Most of them are accounted for. Thanks to you, we've kept the damage to a minimum. Heh, úplně na pohodu. Jinak lidi samozřejmě, pokud se vám Verek líbí, jak to znáte, tak ještě bude, dejme tomu prostě 500 lajků, bude to fakt úžasný, nicméně mě se už teďkom teďko odemkli, teda odemkla přidehovací pistole, takže si konečně můžeme i zároveň teda vytvořit, skvělý. Já jsem tu přitahovací pistoli jako ani neskoušel, ale no, nepřišlo mi to teda nějak něco extra, ale tak ho, co se dá dělat. Nicméně, objednávky pro Sema. Můžeme tady mít teda, že doručení nouzových zásob pro jižní uzlové město, jak jsem právě říkal. A 39,5 kg minimálně, požadovaná váha, ok, no takže tohoto vyberem, dáme si to teda, přijmujeme to a dáme to teda všechno asi instantně teda do nákladňáku si teda jako myslím, no. I když koukám, já si spíš asi vezmu ten nákladňák s dlouhým dojezdem, protože fakt to bude velký dojezd. Tlačíš si vozidla, ano, jo, jo, vím o tom, v pohodě. Vůbec mi to nevadí, když se prostě mi tady něco jako takhle zničíš, má co se děje, no. Dobrý, takže takhle, nákladák s dlouhým dojezdem, můžeme si upravit barvu, skvělý, už můžeme dát jinou barvu, takže jdeme si, OK, tak to vypadá celkem docela zajímavě, ty kráso. Ty kráso, já budu takhle hrozně vidět, když budu mít třeba červenou nebo zelenou, to je šílený. A uděláme to z toho lidí legraci, uděláme, dáme si červenou a dáme si, ježiš, má to ne, to je tekentus. Buď si dáme úplně totálně černou. A nebo bílou, ty krásu, no, to je spíš taková jakože, no, vlčí šedá, no, to není bílá jako konkrétně, no. Tak si dáme vlčí šedou a pak si dáme černou nahoru, jo, třeba, prostě, z této auto za chviličku dáme zase do šrotu lidi, takže úplně v klidu, jo, nebojte se, za chvilku budeme úplně to dá jiný auto. Takže, všechno na vozidlo, skvělý, potvrdit, vyrážíme a jedem. Jsem docela hlavně bojím toho, co bude jako v tom uzlovém městě teda, jako to se bojím. Sam, Bridges, I presume. Sorry about that, the system seems to be on the fritz. One of the packages wasn't processed properly and got left out of the order. It says here the client is fragile herself. Someone double tagged it so the system couldn't tell whether it was for Fragile Express or Bridges. Anywho, really sorry for the holdup and careful. The contents are fragile. It's okay. Nechci nic říkat. Malá termonukleární zbraň? Malá jaderná bomba? Počkej, co? Její odpočet začne ve chvíli, kdy se odloučí od Sema a vybuchne, jakmile odpočet dosáhne nuly. Nebo vstoupí-li na půdu jižního uzlového města. Fragile se na tohle musí podívat. What? To, ne že ne, ale jako já jsem už tehdy, jako jak jsem viděl toho týpka, tak mě přišlo. Že ten týpek je ten Troy Baker, ten herec, který tady hraje toho teroristu hlavního. Já nevím, jak on se jmenuje, Hicks, pokud se nemýlím. Takže já mám takový dojem, že to je on. Že to byl on a ten on nám chce dát prostě nukleární bombu. What? A na to se teda reálně jako zvědavej, teda bych se přiznal. Takže kde máme sakra tu Fragile? Aby se na to podívala. Tohle bude hodně zajímavý. Doruček 9 kontejnerů nouzových zásob. No to bude skvělý, ty kráso. Uděláme ještě jednu věc. Dáme si jenom ten náklad, trošku si ho upravíme, to nemáme takhle jako úplně udělaný. OK, máme to vevnitř, super, potvrdit. Skvělý.
Druh všech 9 kontejnerů nouzových zásob. Ty krása, tohoto nedopadne dobře. Já se fakt bojím, že to jižní město tak úplně totálně lehne popelem. Díky té bombě. Myslím si, že to tak bude. Ale uvidíme no. Uvidíme. Nevím, kde mám tu Fragile, jakoby teďko momentálně sám o sobě jako hledat. Maximálně se ještě můžeme podívat jako na tu objednávku konkrétně samotnou. Nejde tam nic víc, jenom prostě, že to máme dovést tam, nic víc, jako nejde nic o tom, že by se na to ona měla podívat. Jo, koukám, jak to je takhle celý červeně označený, mimo oblast doručení. Hustý, zajímavý. No, takže jo, takže já asi jedu. Lidi, jedeme, koukám, že teda ten dojezd máme opravdu dlouhej, což je skvělý. Jo, můžete si všimnout, že fakt ten dojezd je dlouhej. A dokonce můžeme i dávat na... na ten nákladňák si můžete všimnout, že můžeme dávat jako nějaký snad jako věci, nebo to je baterka? Z té strany vidíte tam ty, jako ty popruhy, ty další dva, ještě, že tam můžeme dát další věci. Buď tam můžeme dát další náklad, anebo tam můžeme dávat další baterky, ale to se ještě asi uvidí. To je maximálně si musíme potom někdy v budoucnu nějak pokusit třeba prostě vylepšit ten nákladňák, abychom ho měli na nějaký ty lepší úrovni, že jo. No. Meskové teda evidentně spatřili prostě ty věci, že jaký máme u sebe, takže to instantně chtějí prostě ukrást, že já jim ujíždím, protože vůbec nevěděj. No a dejte mi lidi chvilku, já asi teda jako dojedu nějaký určitý destinace a pak se asi vozu, protože teď to tady po té silnici fakt dlouho trvá. Takže už jsme v distribučním centru na jih, na jihu, jednoduše. A já přemýšlím jako jak teďko vymyslet nějakou nejideálnější trasu, protože teďko to bude celkem jako zajímavý, co si budem. Jsme momentálně teďko tady a my si máme dostat úplně až kompletně sem. Takže si spíš myslím, že to budeme muset asi nejspíš vzít přes tuhletu tu, jak se jmenuje, sakra, no, tu cosplayerku, to je tady. Takže přes ní to tady asi nějak budeme muset vzít a pojedeme asi jenom takhle tu rovně, jak jsme předtím asi jeli, protože to bude asi to nejideálnější, co momentálně teda může být. Nicméně, jestli můžu to všimnout, že momentálně tady začalo teda i zároveň pršet, což teda není moc dobrý, protože tady za chviličku možná budou asi nějaký vývíčka, ale já si myslím, že my jim úplně krásně utečem. Uvidíme ještě, jak to dopadne. Já pojedu asi tady tu ječko rovně, protože tamhle v dálce to furt neustále nemám dodělaný tu silnici, což je velká škoda, možná jsem to měl dodělat, ale tak nevadí, já to budu asi dodělávat jakoby teďko asi dalším jakoby pozadí videjka, jako po tomhle tom dílu to asi budu potom nějak dodělávat, protože jestli se nám dneska odemkne to město, to jižní uzlový město, tak to bude velmi, velmi dobré. A jako jestli tam budu moci dojet až tou silnicí, tak to bude ještě lepší. To bude velmi, velmi dobré. Takže na to se docela těším a určitě do příště tím pádem potom tu silnici nějak zkusím třeba dodělat, uvidím podle toho, jaký bude, jako jak budu mít asi času. A jakože asi jako uvidíme, no, hele, tady koukám, že jaký docela dost chčije. Pustý, no. Tak, tady tu to takhle vezmeme, hezky přes tady ten mostíček zase další. A jedem dál. Tady už vím, že někde je ten most, že jo, tamhle v dálce. Já jsem strašně zvědavý na tu termonukleární zbraň, jako proč mi sakra dává termonukleární zbraň, jako... Nebo ta termonukleární zbraň jako byla pro ně, jakože aby takový to... abyste se mohli nějak jako bránit, to si spíš jako nemyslím. Podle mě to tam ten týpek, jak mi to předal, tak to prostě má jenom v plánu, aby prostě se ta... Aby se to město prostě zničilo, nic víc. Tak, most máme tamhle dole. Takže mě stačí, když to takhle tady teda jenom vezmeme tudy a... Víš, možná pro mě by bylo lepší, kdybych to vzal... Tamhle někdo nechal nákladňák. Koukám, taky týpek v bílý. Počkej, ale on má úplně totálně bílou, já mám šedou. Dante.cz, zrovna nějaký Čech, ty kráso, tak to je hustý, že takhle prostě tady zrovna nějaký Čech tady jako prostě nechal ten nákladňák. Ale já mám nákladňák s lepším dojezdem než on, takže asi jako takhle, no hele. Vyjedeme tady tudy takhle nahoru. Jak si můžete všimnout, že už taky máme autofinisher. Takže wow. Tamhle myslím, že byly ty vývíčka, že jo, pokud se nemýlim. Tam myslím, že byli. No, to bude zajímavý, tady ten autofinisher potom plnit, ty krásno, to jsem docela zvědavý.
OK, tak jo, kde momentálně teda jako se nacházíme? Wow, ještě tam vůbec nejsme. Takže mě stačí, když pojedu prostě tady tudy rovně a jsme tam, ty krásno, tak jo? V pohodě, mě fakt stačí, když pojedu rovně a to je všechno. Jenom rovně, prostě po cestě, krásný, rovný. Tady tudy. A to je všechno, lidi. Nic nemusíte hrotit. Já přemýšlím, jestli pojedu tudy nebo tam. Já řekl, no, máme na laboratoř. Cože, máme na laboratoř, VTF lidi. Co jsme to tady teďko našli? Co je to tam máme na laboratoř? Proč se to tady svítí a je to od Bridges taky lidi? Tohoto máme taky potom někdy připojit nebo jako jak? VTF? To mi vůbec nic neříká, reálně. Access permit required. Sem nemůžeme. Po co, že si tady budeme moci lidi potom moc upgradeovat naše vozidla. Počkej, aktivujeme terminál. To je tahle ta. Ta. Tu si pamatuju, ta s náma už několikrát mluvila, ale evidentně jako s ní ještě nemůžeme nějak jako nic extra komunikovat. Nevadí. Nicméně můžete si lidi všimnout, jak ten nákladňák je zrezlej najednou z ničeho nic, jak je prostě pod tím deštěm. To se mi strašně líbí, jak prostě jak tady najednou začne na něj pršet a instantně prostě ten nákladňák zrezne. Prostě jak stárne pomocí toho času deště, to je šílený. To se mi strašně na té hře líbí, jak to tak instantně mění. Ale dochází baterie, jo. Co to je, ty jo, proč mi dochází najednou baterka? Hele, to je ono, ne? Tamhle se máme dostat, to už je od toho Bridgese, tam to máme dodat lidi. Už jsme tady, takže já klidně boostnu tadyhleto, ve pohodě. Už jsme lidi tady, ale především máme asi dojet tamhle tudy. O, přijet tamhle tudy, tamhle taky koukám, jo, auto finisher. Takže ten taky potom. A potom to tady taky krásně takhle propojíme. Jižní uzlové město. Lidi, jsme tady, dojeli jsme konečně do jižního uzlového města. Paráda. A doneseme jim tam ty zásoby všechny. Tak, a kam to mám donést? Oh-oh. It says here the client is fragile herself. Careful. The contents are fragile. Počkat, co? Order failed? Jenom kvůli tomu, že jsem to tam dovezl, prostě to, co oni prostě chtěli, jako... Jak mám sakra tohoto vyřešit? Takže prostě jednoduše se mi to načte celý znova, já to teďko budu muset celý udělat znova, děláte si ze mě legraci. Já to tam teda nesmím dovést, jo. No ale jako, co mám lidi udělat? Jak to mám ty lidi jako udělat, když mám u sebe furt neustále tu bombu? Chápeme se. Kde to je tady tohle ta termonukleární výzbroj? Tady je právě napsáno, že její odpočet začne ve chvíli, kdy se odloučí od sema a vybuchne, jakmile odpočet dosáhne nuly. Nebo vstoupí-li na půdu jižního uzlového města. Tak mě jako maximálně napadlo, kolik tam bude ten odpočet, víte co, jako, kolik bude schválně odpočet, jo? Uděláme jednu věc. Uděláme lidi jednu věc. Já... Schválně tu termonukleární zbraň tady lidi vyhodím. Jinak vím, že jsem přesvícený, protože nevím, zase jako tady blbě nějak divně světlo. Přičemž já mám světlo odtamtud, ale ono ještě odtamtud, nechápu to, dobře. Složit. Potvrdit. A co se stane? Jako zatím se neděje nic. Necháme to tady schválně, jo? Myslím, že to za chvilku lidi vybouchne. Já už to úplně vidím. Jo. Krása. No nicméně lidi, já budu evidentně asi muset najít Fragile, aby mi vysvětlila, co tohoto sakra jako je. A dokovat ji nenajdu. A nevysvětlí se to, tak...
to asi budu muset pauznout. Tak jsem se nakonec lidi vrátil zpátky tady do tohohle distribučního centra, protože jsem zjistil, že prej mám jít momentálně do tohohle distribučního centra a prej si prostě jít vyspat. Jednou se půjdeme teďko vyspat a prej tady bude Fragile, takže si jdeme teda s tou Fragile konečně teda pokecat, protože mě fakt jako zajímá, co s tou nukleární bombou teda mám jako reálně dělat. Jo a vyměnil jsem si auto, protože mi tam v tom došla na baterka. To jsme byli celkem docela v řetí. No ale dobře, no. Jdeme za to podívat. Oh, hi, Sam Bridges, I presume. Says here the client is Fragile herself. Careful. The contents are fragile. Higgs. Sam, what's wrong? Fragile. Son of a bitch, it was him. What are you talking about? The package I picked up for you, the one from Lake Knot. Hold on, I wasn't expecting any package. He said Fragile herself was the client. The system was down, so some Bridges delivery guy had to hand it over in person. Who? Look, the point is, it was Higgs. Come on, I need to see it now. Get rid of it. Take it down to the crater and next to South Knot. It's a tar pit, damn near bottomless. If we chuck it in there, we just might have a chance. Ne, že ne, ale to bude fakt jako zajímavý, ty kráso. Tohle bude fakt zajímavý, máme odnést atomovku lidí ještě do kráteru. Nen, prostě že máme ještě dělat tady ty tam ty věci, ale máme prostě to hodit do kráteru. Tohle bude zajímavý, takže máme lidi na to 19 minut, což dáme úplně totálně s přehledem, jako co si budem, to bude úplně v pohodě. Kde je ten kráter? Kráter je tady, jasně, takže když půjdeme tady to, přes tohleto, tak půjdeme prostě reálně rovně. OK, anebo můžeme tady, tudy ještě rovně, no a tady jsou vývíčka, to je úplně jasný, učky. Dáme si téčko, kde máme deštíček. Tady je kousek a jinak tu není nikde, tak to je ideální, tak možná pojedeme reálně asi tudy lidi, protože to možná bude tak možná lepší. Hele, někdo tady postavil most? Ten most tady lidi předtím nebyl. Hustý, nice, to jsem rád, že tady někdo postavil most jen tak, takhle prostě pro nic za nic. To je velmi dobré, velmi, velmi dobré, cením si toho. Tady můžeme jet přes tyhle ty, přes ty mosty, krásně, ty jsou tady dávno postavený. Což je taky pár super, taky tady díky tomu jsem toho takhle tady tudy chtěl jet, že jo? Nebo kvůli tomu, takhle jsem chtěl spíš říct. Tam už přede mnou jsou ty meskové, ne? Takže se pojďme, jestli jdu správně, pro info. My jedeme teda tudy, já potřebuji víc spíš jet, spíš víc jet na jich, ale nevadí, já přejdu ještě tady tohleto a pak pojedeme na ten jich právě. Tak, v pohodě. A teďko tady tudy dolů. Meskové už mě nahánějí, ale tak ať si mě nahánějí, už to sem se nedohoděj. My jsme hrozný dementi, jako reálně. Tamhle už je vetešník, takže už jsme fakt blízko. Nemůžeme ještě jako kudy tady, tady mám takhle vzít, ty krásy přes tyhle ty kameny, to tady je šílený, jako co si budem. S autem, reálně, jako v reálu, bych tady fakt jet nechtěl. To auto by bylo instantně zničený. Já myslím, že máme jet asi tudy.
A asi tudy třeba, dejme tomu. Myslím si, že to je zatím v pohodě, hej. Tady už máme tuhletu část a tamhle už je jezero. No tak to bylo rychlý. Lidi, to bylo rychlý. Kam přesně to mám teda hodit? Ukáže se mi to podle mě snad, ne? Počkej, já se pojám radši na mapu, lidi, jo? Už malinkatý kousek, malinkatý kousek. Tamhle vepředu? Je, tady, sem to mám hodit. Teď dokonce jsou ještě chirální krystaly, ty bychom si jaký reálně potom mohli vzít. Tak jsme tu? Dobře, takže pokud neseš v ruce náklad a stiskneš Včko, tak to tím hodíš, jasně. Takže náklad malá termonukleární zbraň, nes v ruce. V pravé ruce třeba. Potvrdit. Tak a Včko, počkej. Dobrý, je to tam hozený, nice. To jsem zvědavý, jeďko, jestli to vypuchne, fakt že jo. Jesus, that was close. You saved the city and everyone in it. I love a lot more than I ever did. Maybe there's no way of saving Middle Knot. But South Knot's still here. Because of me. And you. By the time I realized what Higgs was planning, the nuke was already at the city gates. I followed the delivery truck and somehow managed to carry the bomb to safety. But Higgs had been on to me from the start. He caught me red-handed outside the gates, nuke still cradled in my arms like a child. So, as punishment, he strips me down to nothing. And then he makes it rain. Listen up, Fragile. I got a proposition for you. Do you want to live out your days as damaged goods? Or would you rather take damage for the goods? Get to the point. All right. If all you want is to save yourself, you just have to jump. However, if you want to see this altruistic streak of yours through, then you'll have to carry my nuke to the bottomless pit and toss it in. Oh, sure, you'll be the city's savior. But you will have to walk naked through Timefall to do it.
Trade a lot of your time for a little bit of the cities? Hell, seems like a fair exchange to me. I don't much care for my face. That's why I hide it. Oh, but you... Oh, you just love yours, don't you? I bet Daddy was real proud. Oh. Now, don't worry. I won't mess it up. See, I want your face to be a kind of testament. Why did you do it? Why did you betray me? Because I found someone who completes me. Someone who doesn't need me to wear a mask. Oh. Word to the wise. Even if you do save South Knot, you'll always be the nut job who blew up Middle Knot. Oh, and that pretty face of yours will always be remembered as the face of a terrorist. They'll never stop hunting you. Believe me, I know. Oh, they can slap a sticker on you, but you're still gonna break in transit. So, what's it gonna be? I'll take the damage and the goods. I don't break that easy. Well, good luck with that. I'll take the damage and the goods. I don't break damage. I'll take the damage and the goods. I don't break that easy. Because I'm fragile, but I'm not that fragile. I'm no hero, Sam. That choice I made, I've regretted it ever since. All I had to do was jump, and I could have saved myself. But instead, you saved a city. And more than that, you gave people hope. Well, now there's only one person left for me to save. I'm gonna make Hicks regret he ever crossed me.
By killing him? Can't. He's way more powerful now than he was before. But you could take him. You could. But promise me. Promise me you'll leave him alive. There's something I want to ask him to his face. I didn't think you were capable of torture. I'm now. And I want to know why he betrayed me. Do you want it? Sam, don't forget about the supply run to South Knot City. Takže jsme se teďko dozvěděli nějaký menší info ohledně Fragile a její historie. Což je mega hustý, jako to bylo to fakt zajímavý. Jinak jste si asi mohli zase všimnout to, že tam byl teda bohužel ten zvuk nějak prostě podělaný. Nechápu, proč se to prostě jako takhle blbne. Bohužel je to chyba hry, nevím čím to prostě je, ten že prostě hrade a najednou zvuk teprve jde. Jdu úplně to tady na prd. Štve mě to, je to nepříjemný pro uši. Ale nemůžu s tím bohužel nic udělat, jako, je to fakt na prd. Nicméně, my teďko, teda momentáčko dojedeme do jižního města, ještě dneska. A předáme tam teda ty zásoby, jenom teda doufám, že jedu teďko správným směrem zase. Zase máme nějaký song lidí, no, dochází pár baterie, já doufám, že to dáme. Jestli to nedáme, tak jsme v řiti. Díky, žele, tady to je, tak ježiš, tak to je vedle. Easy. No hlavně se těším na to, že připojíme celou tu oblast. Na to se těším jak sviň. Že to konečně budeme mít připojený a budeme, já asi potom teda opravdu budu dělat ty dálnice. Asi možná to budu dělat někdy na streamu. Ale na Twitchi, takže určitě lidi doražte na Twitch, když možná už jsem to asi dělal. Když to teďka teprve říkám v tomto videjku, tak to na 100% už jsem dávno dělal na Twitchi. Takže, kdo jste tam z vás byli, tak gratuluju, že jste to stihli. No i jsme teda tady, jižní uzlové město. A jdem to tady sem teda donést. Tak, vylezem. Super. A sem to teda dáme. Paráda, provést doručení, požadovaný náklad a... No, potvrdit. Great to see you, man. You don't know how much we've been looking forward to this. A lot of people hurting here. Gotta start with those who need it most. Given this quantity, everyone ought to get a share. We really appreciate it. No, jsem rád, že si to vážíte, taky byste měli. Ne, sranda. OK. To máme na Esko, samozřejmě Fragile pozorná, ok, Fragile loučí se, Gosia, Without You, ok, nějaký songy. A teďko podle mě máme novýho zase, expert přepravce, o super, nice, to se mi líbí. So is it true the chiral network is finally becoming a reality? I can't believe it, I really can't, it feels like a dream almost, if it's not a dream, then yeah. Want to be part of it.
Tak a je to připojený lidi, vidíte to sami, je to paráda, nová šňůra zřízena, skvělý. Už uzlový město tam máme, máme pistoli, normální klasickou pistoli, která je prostě proti třeba těm meskům a podobně a máme ji, konečně. I útočnou pušku, lidi, i granát klasický, no tak to jsou, jste super. Obří vývíčka, nový údaje, ty krásno, nice. Konečně lidi. Jasný. I don't think we could have survived without outside assistance. The chiral network could make a huge difference, make repairs more manageable. It could help us finally get back on our feet. You've given us a gift more precious than you know. When we lost Middle Knot City, it felt like there'd be no end to the violence. I woke up every day thinking it might be our last. Yet, here we are. By the grace. Yeah, well. Let's just say I don't believe in miracles or luck. Hell no. I believe in people. And it was people that saved us. Just like you did today. Now it's our turn to pick up the pieces and do the same for others. I'm sorry. I gotta get this to everyone. We really appreciate it. Good work, Sam. I'll see that your supplies are ready and waiting. I suppose I don't need to tell you to take care when you come fetch them. Co jsme to dostali? My jsme dostali rovnou pistoli a útočnou pušku. Zadarmo, ty krása, kolik má nábojů? 150 ta útočná puška. To je hodně dobrý. To je hodně, a pistoli máte 50, oh, tak to je fakt paráda. Hlavně i krevní vak jsme dostali, tak skvělý. To si můžeme teda dát do užitné kapsy. Granát si můžeme dát do kapsy na granáty, protože mám, je plná, aha, dobře. Tak, držák na nástroje asi, nebo počkej, tam si dáme útočnou pušku. Držák na nástroje a pistoli prostě na záda, instantně. Potvrdit. Skvělý, skvělý, já jsem hrozně rád, že máme útočnou pušku už. Thanks, Sam. You've saved South Knot City and brought our people even closer together. You're halfway there. Halfway to making us whole again. Listen. There's something I need to tell you. Sam, Emily's connection just dropped. We've been routing her calls through the old system. Must be a problem with the lines. I'll look into it. Let's just hope it's nothing more serious. Sam, I'm detecting a chiral spike. Right in your vicinity. These numbers are off the charts. This might explain the sudden service interruption. Whatever's causing it could pose a threat to the Knot cities. Get out there and investigate. Dobře, máme se jít, máme jít něco prověřit. Podívej se ven. To je všechno, co mám udělat, že mám se prostě jít podívat ven. Proč mám blbej dojem, že tady teďko bude nějaký asi ten boss. Že něco se venku teďko bude dít. Ale lidi, to si necháme na příště, protože jestli jsme dostali útočnou pušku a teďko se to venku bude něco dít, tak to bude fakt zajímavý. Uvidíme se příště a mějte se. Zatím, čus.